Ahoj, děti! Na straně 58 se podíváme na dolní žlutý rámeček, který je nadepsaný jednotky rychlosti. Jednotky rychlosti, kilometry, lomítko, hodiny, jak se to čte? Kilometry za hodinu. Prohlížím si dál ten žlutý rámeček vidím obrázky s udanými různými rychlostmi. Takže se pojďme podívat na video, tam to bude asi přiblížené víc. Jednotky rychlosti, kilometry za hodinu, výborně. Co se objeví dál? Silnice, vaše rychlost. Když jdete, tak jdete volnou chůzí 4 km za hodinu rychlostí. Na kole 15 km za hodinu. Tady je obec, malá ves, jízda v obci, tam nesmí auto překročit 50 km za hodinu. Mimo obec může autobus jet až 80 km za hodinu. Tady je z dálnice, jízda na dálnici 130 km za hodinu. A co dá? 150 km za hodinu a hned za ním jelo policejní auto, protože to byl dopravní přestupek. Takže něco si zopakujeme. Chůze, rychlost 4 km za hodinu. To znamená, že za hodinu bychom měli ujít 4 km. Na kole bychom se mohli pohybovat rychlostí 15 km za hodinu. V obci, vidíte tady cedule, začátek obce, 50 km za hodinu může jet osobní automobil, no a autobus mimo obec, kdekoliv může jet až rychlostí 80 km za hodinu. Tak, podíváme se na druhé cvičení a přečteme si jeho zadání. Ke každé situaci přiřaďte správnou rychlost. Hodnoty jsou uváděny v kilometrech za hodinu. Tak to bude asi tady dole. 50 km za hodinu, 20 km, 10, 90 a 4 km za hodinu. Vybírat můžete pouze z uvedené nabídky, tak to už jsem objevil. Takže ta první situace rychlost auta v obci nejvyšší dovolená, tak to jsme si říkali dvakrát, 50 km za hodinu. Rychlost člověka při běhu. Jo. 10, no 90 km za hodinu neběží. 20 nebo 4, to bylo při chůzi. Tohle ještě, myslím si, 10, ale uvidím. Rychlost při jízdě na koles o kopce. Tak to jede rychleji, než tamten. Tamten je 15 a z kopce to pojede rychleji. No ale 90, já tam dám těch 20. Rychlost člověka při chůzi, tak to jsou ty čtyři kilometry, to bylo na videu. Rychlost auta na silnici, nejvyšší dovolená. No tak 10 to by bylo málo, 90, tak já se vrátím k tomu běhu. No, 10 km za hodinu, no to není úplně pomalu. Tak, podíváme se na řešení, jestli jsem to odhadnul dobře. Odhadnu. Fajn, takže jsme se seznámili s jednotkou rychlosti kilometry za hodinu, no a ukázali jsme si několik Takových situací ze života, kde ty kilometry za hodinu můžeme použít.